pandemie v minulosti vždycky bylo vlastně to nejstrašnější, co mohlo lidstvo potkat. Nebojím se tohohle viru, bojím se nás. Prostě jak my zareagujeme na to, co nutně během pár týdnů vlastně přijde. Tamhle na té posteli byl ten děda, to byl ten první případ, který umřel. Ten personál bude za chvilku tak přetížený, že skončí, že jo? Když nebude personál, tak jako nikde jsou ty lidi, nebude nikdo starat. Honzo, prosím vás, a vy jste původní profesí co? Ha, operní zpěvačka. Hele, ale jako my fakt nezachraňujeme systém, jo? To jako to... Systém ne, my zachraňujeme lidi. V momentě, kdy vy sundáte tu roušku, tak vlastně jakýkoliv ochranný opatření postrádá smysl. Tohle je v podstatě hybridní třetí světová válka, to si já myslím. Myslíte si, že to je všechno v pořádku? Že to vzniklo samovolně? Z nějakého netopíra? Už se vám stalo, po pěti minutách, co decháte pod rouškou, se cítíte zpomaleně? Cítíte to? To je z toho dusinku! A víme teda, jak to bude fungovat s tím čipováním těch lidí? Vlastně ten čip, jak bude fungovat? Podle mě to, co ti do toho nosu dají, není celý ten čip. Podle mě je to propojený s tou vakcínou. Pane premiére, první dojmy. Zatím se nic neděje, nesupovodě. Já teď nic nedělám, celý dní tu sedím a můžu se smát, čekám na tu smrt. A teď řeknu to podstatný,